Zdravím vás u videa s terapeutem Michalem Nikodémem. Naším dnešním tématem bude metoda vnitřní muž a vnitřní žena. Michale, zdravím tě. Ahoj, Báro. Můžeš nám teď na úvod stručně trošku přiblížit, o co se přesně jedná, o čem to dneska bude, to naše povídání? Bude to o tom, jak objevit a případně zharmonizovat dialog našeho vnitřního muže a vnitřní ženy. Každý v sobě máme dvě polarity, mužskou a ženskou, a ve většině případů nás lidí se stává, že nejsou v harmonii, že jedna z nich se snaží buď tu druhou nějakým způsobem manipulovat, nebo jí dominovat, nebo naopak nějaká polarita té jedné slouží, snaží se jí podporovat, ale dělá to na úkor toho, že potom nežije spokojeným a nějakým projeveným způsobem života. Ta metoda, kterou ty používáš, kde se vzala? Je to něco ze starověku nebo je to něco moderního? Mužskou ženskou polaritu opravdu známe od starověku, anebo od možná doby, co lidstvo existuje, ale tahle ta konkrétní metoda začala vznikat zhruba před 35-40 lety v Americe. Začala ji vyvíjet terapeutka Američanka Sagar Priya Roberta DeLong, a v té době, když ji začala nějakým způsobem objevovat, tak působila v Esalen institutu, což byl institut, kde se v těch 70. a 80. letech velice hojně experimentovalo s novými technikami psychoterapeutickými, a v téhleté době během klasických sezení si začala všímat, že každý z nás v sobě máme nějakou energii a že těch energií máme několik druhů, a poté vlastně si začala všímat, že někdy ta energie je v té dominantní pozici, někdy ta energie během toho jednoho sezení u toho jednoho člověka, ta energie může být v nějaké submisivní pozici, a s těmi věcmi začala pracovat, začala je zkoumat, poznávat, vyvíjet, a vzniklo z toho, řekněme, tohleto terapeutické sezení. Ta metoda se celým jménem nazývá Star Sapphire Male Female Energy. Kdybychom to měli nějak volně přeložit, tak je to práce s mužskou a ženskou energií hvězdného safíru. Kde se tam vůbec vzal ten hvězdný safír, ten krásný kámen? Když Sagar Priya vymýšlela jméno pro ten druh terapie, použila metaforu, a to metaforu právě safírové hvězdy. Když ti dám na ruku kámen, safír, pokud nebudeš znalec, tak ti bude připadat jako krásný barevný kámen. V momentě, kdy budeš o kamenech něco vědět víc, a v momentě, kdy na ten kámen posvítíš světlem a podíváš se na něj z určitého úhlu, zjistíš, že díky vnitřní krystalické struktuře v tom kameni vidíš hvězdu. A tuhletu metaforu Sagar Priya přenesla právě na tuhletu terapii, kdy běžně, když se spolu setkáváme a když nějakým způsobem komunikujeme, tak na sebe nějakým způsobem působíme a nějak vypadáme a nějak žijeme. Ale v momentě, kdy na sebe necháme posvítit světlo a podíváme se na sebe z jiného úhlu pohledu, máme možnost zjistit, že v nás existují tyhle dvě polarity, a máme možnost zjistit, která se kdy v jaké situaci chová, a díky tomu zjištění a té vnitřní struktuře s tím můžeme velmi efektivně, dobře a rychle pracovat. My tady používáme ty pojmy vnitřní muž, vnitřní žena. Může to být pro někoho možná příliš abstraktní. Můžeš nám to nějak přiblížit, co si pod tím máme přesně představit, kdo nebo co je ten vnitřní muž a ta vnitřní žena? Úplně s tebou souhlasím, protože i já, když jsem se s tím názvem setkal poprvé, vnitřní muž, vnitřní žena, tak to na mě působilo velmi ezotericky. Neuměl jsem si pod tím vůbec nic představit. Ale dám teďka několik příkladů, jak to vysvětlit, protože všichni z nás máme minimálně dvě části, a jedna část reaguje a funguje, řekněme, racionálně a logicky až matematicky, a téhleté části přiřazujeme mužské kvality a říkáme ji teda vnitřní muž. A v jiných situacích se zase chováme emocionálně a intuitivně a nějakým způsobem kreativně, a téhleté části nebo tomuhletomu způsobu chování přiřazujeme termín ženské chování nebo vnitřní žena. Je také prokázáno, že náš mozek, jak je rozdělený na dvě hemisféry, pravou a levou, že každé té hemisféře se právě přisuzují tyhle ty vlastnosti a schopnosti. Jedné se přisuzuje více logika a racionalita,
takže ta mužská nebo vnitřní muž, a druhé se přiřazuje právě ta emocionálnost a řekněme ty ženské kvality. Jasně. A do toho tam každý máme mámu a tátu a tam možná taky trošku funguje potom asi zase ten princip těch dvou polů. Přesně tak. Každý z nás jsme byli stvořeni 50% z maminky a 50% z tatínka a byť bychom nikdy své rodiče ve svém životě neviděli, tohle to platí. A byť bychom nikdy své rodiče neviděli, po případě většina z nás jsme vyrůstali v nějakých rodinách, tak tohle to na nás působilo, tohle to nás formovalo a tohle to nám pomohlo vytvořit způsob, jakým žijeme a to, jakým způsobem tyhle ty dvě naše vnitřní části komunikují. Když ty se s tím svým klientem nebo klientkou, řekněme, rozhodneš, nebo přijdete na to téma, řekneš, nebo to navrhneš, že byste mohli ten problém vyřešit touhletou metodou, jak probíhá to sezení? Tohleto sezení je malinko specifické oproti ostatním sezením a dovoluji si říct, že je to takový můj majstrštyk. Ještě teda jenom na doplnění, v České republice je 5 certifikovaných terapeutů, kteří tohleto sezení nabízejí. Nevím, kolik z nich to doopravdy nabízí, ale je to opravdu malinko speciální. Specifické je zaprvé v tom, že oproti klasickému sezení, které nabízím a které je 60-minutové, tak tohleto sezení má minimálně 90, ale až 120 minut. A to sezení probíhá tak, že když klient nebo klientka přijde, zhruba 15 minut si povídáme o tématu, o problému, o zakázce, kterou klient chce vyřešit. Dalších zhruba 10 minut probíhá takzvané čtení a to vypadá tak, že se klientka nebo klient položí na pohovku nebo na nějaký masážní stůl nebo na nějakou podložku. Celých těch 10 minut může mít zavřené oči a může relaxovat a já ze začátku přijdu, nejprve se dotknu chodidel a poté už bez dotýkání takhle s rukou postupuju nad tělem a svým způsobem, abych to dal do nějakých slov, zjišťuju stav duševního zdraví. Poté se vrátíme zpátky do křesel a začneme opět vést nějaký dialog a pomocí toho dialogu se přesuneme do vnitřního muže a do vnitřní ženy. Michale, jak vstoupíš do té svojí vnitřní ženy a vnitřního muže? Na to během sezení použiju 2 takové techniky a jednou z těch technik je, že postupně si klientka nebo klient zakrývá jedno nebo druhé oko a já každému tomu oku nebo každé té straně pokládám stejnou otázku. A klient nebo klientka na tu otázku nějakým způsobem odpovídá a když se vymění a odpovídá na stejnou otázku, zjistí velice často, že na stejnou otázku odpovídá jinak. A ten rozdíl může být veliký, ten rozdíl může být malý, někdy se stane, že odpovídá na ty otázky stejně, ale ať je to jak chce, pro klienta či klientku je to velmi objevný proces. Takže to je jedna část. A ta druhá část, ta druhá technika, která jde ještě trošku víc hlouběji a jde ještě víc do toho procesu nacítění se na jednu nebo druhou polaritu je, že do prostoru přidám další 2 židle a klient či klientka si přesedá z jedné židle na druhou a během tohoto procesu na jedné židli je muž, na jedné židli je žena, vnitřní muž, vnitřní žena a během tohoto procesu jde ještě hlouběji do svých pocitů a může to prožívat jak ve své mysli, tak i ve svém těle. Michale, ty jsi sám říkal, že v Česku tuhletu metodu nabízí jenom 5 terapeutů. Jak ty sám si vůbec k téhleté metodě přišel a prošel si tím tréninkem? V roce 2009 jsem absolvoval jeden workshop. Byl to pro mě velice atypický workshop. Za prvé tím, že trval 7 dnů, což většina workshopů trvá 2, 3, 4 dny. Za druhé, že se jmenoval Vnitřní muž, vnitřní žena, což pro mě bylo velmi neuchopitelné. Ale za třetí, ten workshop byl poskládaný takovým způsobem, že veliká část se věnovala meditacím, různým druhům meditací, ať už aktivním nebo neaktivním meditacím. A druhá veliká část byla věnována cvičením, které nám všem účastníkům toho workshopu pomáhala se s našimi polaritami seznámit a pomáhala se seznámit s tím, jakým způsobem díky tomu vnitřnímu nastavení fungujeme navenek. Tenhle ten workshop byl vedený právě Sagar Prií, která přijela do Česka, nebo jezdila sem jednou za rok tenhle ten workshop
tady dělat. A mimo tahleta cvičení a ty meditace ještě součástí toho workshopu bylo individuální sezení. To individuální sezení Sagar Priya prováděla nebo poskytovala jednomu z účastníků a jedné z účastnic a my jsme se na to dívali. A to mě fascinovalo, to mě tak okouzlilo, že jsem si takovéto sezení také chtěl objednat a zaplatit, ale tím, že jsem si vzpomněl pozdě, už na mě nezbylo, tak jsem se rozhodl, že za rok přijedu znovu a absolvuji a už se objednám dostatečně dopředu, ale na konci tohoto workshopu mě Sagar Priya oslovila a nabídla mi, abych se zúčastnil jejího výcviku, abych ten výcvik celý absolvoval a tím se tu metodu naučil, ať už ji poskytoval svým klientům, po případě s ní pracoval ve svém soukromém životě. Co jsou ty zakázky, problémy, které ty řeší s těmi klienty, kteří za tebou přijdou a řešíte to touhletou metodou? Tahle ta metoda je vynikající právě na vztahy. A to na vztahy, kdy máme pocit, a s tím většinou klienti přicházejí, že se jim nedaří s jejich vnějšími vztahy. Ať jsou to partnerské vztahy, ať jsou to vztahy s rodiči, s dětmi, s kolegy, s kamarády, jakékoliv vnější vztahy. Protože velice často se stává, že to, jakým způsobem my ten vztah máme nastavený a jak funguje u nás vevnitř, tak se to stejným způsobem zrcadlí navenek. Takže vztahy. Další věci, se kterými klienti přicházejí, a tahle ta technika funguje perfektně, jsou věci týkající se práce a toho, zdali práce, kterou děláme a která nám nese obživu, nás uspokojuje, nás vyživuje a dělá nám radost. Takže to je druhá taková veliká oblast. A třetí oblast, která může velmi benefitovat z tohoto typu terapie, je oblast, nazval bych to oblast meditace, ale je to oblast věnování se sobě samému, sobě samé. Je to oblast hledání a věnování času a prostředků těm činnostem, které nás nějakým způsobem vyživují. Pokud s klientem nebo klientkou jako zvolíte tuhletu metodu, je to věc na jedno sezení, anebo je to věc dlouhodobá, že musíš prostě těch dialogů s tím vnitřním mužem a vnitřní ženou vést několik, abyste ten problém společně vyřešili? Tohleto sezení většinou navrhuji klientům, a je to taková jedna veliká skupina klientů, pak existuje ještě druhá skupina, o které se zmíním za chvilku, tak klientům, kteří docházejí plus minus nějakou dobu pravidelně na ta klasická hodinová sezení. V určitém bodě tihleti klienti začnou o sobě nebo o situacích, které prožívají, komunikovat způsobem, že řeknou, v těchto situacích se více chovám jako chlap. V těchto situacích se více chovám emocionálně jako žena. Bez ohledu na pohlaví klienta takhle začnou situace popisovat a vyjadřovat se k nim. A to je ten nejvhodnější moment, kdy se s klienty začnou o téhleté terapii a o téhleté možnosti bavit a kdy jsou otevření tomuhletomu přístupu a svým způsobem tahleta terapie, řekněme, zakončuje nějaký proces individuálních sezení. Po téhleté terapii navrhnu klientům, aby si vzali nějaký čas, nějaký prostor, vstřebat to, co se všechno o sobě dozvěděli, to, co se naučili a aby měli čas na integraci a na případnou změnu v jejich životě. Takže to je jedna část klientů. A druhá část klientů jsou klienti, kteří z nějakého důvodu o téhleté technice vědí, nebo oni slyšeli a objednají se nebo chtějí se objednat přímo na tohleto sezení. A když ty klienty neznám, tak jim navrhnu, abychom se potkali minimálně na jedno sezení, na to klasické hodinové sezení. Tam se malinko poznáme, zjistíme, kterým směrem by se to sezení mohlo ubírat, jaké mají zakázky a poté to sezení absolvujeme. No a v případě, že ten klient nebo klientka už tuhletu techniku zná, anebo je to vracející se klientka k téhleté technice, tak tam rovnou objednáme termín na tohleto 2hodinové sezení a ta technika a to sezení proběhne. No a ti klienti se potom třeba vrací po nějakém čase a zase to nějak, řekněme, projdou znovu zase tím dialogem, anebo tím to prostě ukončí, pokecali si s vnitřním mužem, vnitřní ženou a tím se to pro ně vyřešilo.
Tohle je velmi individuální a záleží na tom, jaké téma se během toho sezení otevřelo, jak hluboce jsme se dostali a jak bylo zpracováno. A poté velmi individuálně klienti mají buď to potřebu se vrátit, anebo tu potřebu nemají. Ale většinou se stane, že zhruba po půl roce, po 3/4 roce, po roce nebo po nějakém čase, který je velmi individuální, se klienti ozvou znovu a mají znovu nějaké téma, se kterým by velice rádi pracovali. Většinou je to jiné téma, než se kterým byli minule. A pak vlastně krátkým, jenom úvodním rozhovorem se zjistí, že to téma, které řešili minule, nějakým způsobem zpracovali. Buď to se jim v životě neobjevuje a v případě, že se jim objevuje, vědí, jak s ním nakládat. Takže po nějakém delším čase se klienti znovu ozvou, znovu přijdou většinou s jiným tématem a zase touhletou technikou se na tohleto téma podíváme. Ty jsi taky říkal, že někdy se ti klienti vlastně vrací třeba po roce, po 9 měsících. Tak jak vlastně od toho svého vnitřního muže, vnitřní ženu lze pečovat v mezičase, mezi těmi sezeními, kdy samozřejmě ty to se mnou vedeš odborně, je to vždycky trošku něco jiného, že i když si můžu sám to vést, tak přece jenom vždycky ten pohled i zvnějšku tomu může pomoct. Tak taková ta samopéče, to může probíhat jak, aby jsem ten proces prostě nějak extra nepřerušil a zase ty mi spíš si pomohl, aby jsem neudělal nějaký kroky zpět, ale spíš právě kupředu tam, kam chci, k řešení těch problémů, který mám. Tady bych opět použil na úvod malou metaforu. A to, když klient přijde se svým tématem, na které se chce podívat a které chce řešit, tak já vnímám klienta jako, nebo takhle, já vnímám klienta jako mikroskop, který přinese nějakou svou vlastní tématiku nebo něco, co chce řešit. A to je ta věc, která se položí do toho sklíčka pod tu lupu. Takže to je klientův problém. Klient je mikroskop a klient je zároveň tím, kdo se do toho mikroskopu dívá a je schopen něco objevit na tom sklíčku. A moje úloha a moje role jako terapeuta, tu bych možná přiřadil tomu světlu, které je schopno nasvětlit to, co se tam chce objevit, to, co je tam k dispozici a klient si s tím potom může pracovat sám. To znamená, po tomhletom sezení v mezičase zaprvé klient se naučí nějakým způsobem tyhle ty věci zpracovávat, nahlížet a umí si s něma pracovat sám, takže to je jedna taková věc. A druhá věc, na podporu tohoto procesu většinou klientům navrhuji, aby buď to absolvovali nějaké skupinové workshopy, seberozvojové, sebepoznávací, prožitkové skupiny a tímhletím si prohlubují možnost a znalost a sebevědomí, to znamená vědomí sebe sama, jakým způsobem fungují. Po případě jim velice navrhuji a doporučuji, aby začali anebo pokračovali a meditovali. A ty meditace můžou být aktivní, ty meditace můžou být tak, jak si většinou představujeme, že sedíme se zavřenýma očima a pozorujeme, co se děje uvnitř nebo co se děje venku. A v případě, že klient nebo klientka je více pro aktivní meditace, může to být činnost spojená se sportem. Někdo řekne, rád uklízím, rád se starám o zahradu, ráda jezdím na motorce. To může být cokoliv, co nás vyživuje, co nás dělá spokojenými. A další takovou částí péče o sebe, a to teda není jenom co se týče téhleté terapie, ale všeobecně péče o duševní a fyzické zdraví je dobře a kvalitně a správně se stravovat, pečovat o své tělo formou masáží, po případě nějakých jiných relaxačních technik a tímhletím způsobem žít spokojeně. Michale, moc děkuju za další zajímavé povídání. No a budu se těšit zase někdy příště.